Vítejte u zpráv jeho České televize. Stejně jako každý den, i dnes začínáme stručným přehledem. Nemocných lidí v jeho českém kraji přibývá. Podle odborníků začne chřipková epidemie za pár týdnů. Jeho česká záchytná stanice v Českých Budějovicích přijímá v závěru roku hodně klientů. Úzkokolejka z Jindřichova Hradce do Obrataně slavila 110 let provozu. Přišly stovky lidí. Počet nemocných a nachlazených v jihočeském kraji roste. Řada lidí si kvůli nemoci neužila ani vánoční svátky a podle lékařů bude hůř. Chřipková epidemie by mohla vypuknout za několik týdnů. Nachlazení a chřipka, to jsou nemoci, které trápí čím dál víc lidí na jihu Čech. Čekárny a ordinace lékařů se v posledních dnech plní. V současné době dochází k mírnému nárostu počtu akutních respiračních onemocnění. V přepočtu na 100 000 máme 1126 nemocných. Čekárny jsou podstatně plnější. Teďko po těch svácích se rapidně zvýšila nemocnost, hlavně na virové onemocnění. Nemocné jsou hlavně děti do 5 let a mladí lidé do 25. Projevuje se to teplotou, rýmou, kašlem. Ta nemocnost je tak zhruba týdenní. Nemocný je i 20-letý Jakub, kterého chřipka trápí už od pátku. Mám bolesti kloubů, svalů, horečka, rýma a kašel. No, neužil jsem se vlastně Vánoce díky ty chřipce zlej, no. Chřipka i nachlazení se šíří hlavně vzduchem, ale také kontaktem. Proto je velmi důležité časté mytí rukou. Měli by být v posteli, dostatečně pít, čajovat, nenavštěvovat hromadné akce. V uzavřených místnostech by se mělo často větrat. Při kýchání a kašli by měli zakrývat nos a ústa. To je velice důležité, pokud možno používat jednorázové kapesníky, které se odhodí do koše. Epidemie zatím v jižních Čechách nemáme. Podle odborníků to ale může být otázka několika týdnů. Na Vysočině a v Olomouckém kraji už totiž k epidemickému výskytu došlo. Je to stejný chřipkový virus, jako je v očkovací látce, což je příznivá zpráva, protože ty lidé, kteří jsou očkovaní, jsou chráněni. Lidé by měli brát víc vitamínů na posílení imunity a hodně odpočívat. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Jihočeská záchytná stanice v Českých Budějovicích je v závěru roku plně vytížena. Těžce opilí lidé končí na záchytce po vánočních večírcích a různých oslavách. Kapacita zařízení 5 lůžek pro celý Jihočeský kraj nikdy nestačí. Někteří lidé se na záchytku dostanou opakovaně. Bez alkoholu se to na oslavách většinou neobejde. Lidé, kteří výrazně přeberou, ale končí na jihočeské záchytce. Samotu a deprese řeší řada lidí opijením. Začínají mít lidé pocit, že je třeba pořádně si přihnout a nějak řešit ty problémy. Na českobudějovické záchytce je 5 lůžek pro dospělé a 2 pro děti. Několikrát tady bylo plno už před Vánoci. Ta kapacita bohužel občas nestačí a potom zatěžujeme i oddělení českobudějovické nemocnice. Lidi zmožené alkoholem převáží záchranáři a policisté do jednoduše zařízených pokojů. Někteří opilci jsou agresivní, se zdravotní sestrou proto slouží i sanitář. Bohužel ten konec roku se všemi svými jaksi aspekty a riziky tohleto přináší. Většinou končí na záchytce muži středního věku. Vloni tady jednomu naměřili 4,5 promile. V prosinci je na záchytce rušno. Tak o silvestrovské noci tady pravidelně bývá zaplněná, plná kapacita a i během svátků většinou máme těch klientů o trochu více než běžně. Na záchytce jsou pod lékařským dohledem, aby se neudusili nebo nezranili. Někteří lidé se na tohle místo vrací. Ano, máme několik klientů, kteří jsou tady třeba hospitalizováni 20krát za rok. Jenže jihočeská záchytná stanice není levným hotelem. Provoz a přespání tady něco stojí. Klientům účtujeme celkem 1200 korun, dostávají složenku, ale bohužel teda více jak 70% nám většinou nezaplatí. Většinou to jsou lidé ze sociálně vyloučených skupin, bezdomovci a narkomani. Není. Jak z nich ty peníze dostat, není možné je exekuovat, není možné je obeslat. Neplatiči dlužili v loňském roce 900 tisíc korun. Peníze byly nevymahatelné a tak jihočeský kraj musel dluh odepsat. Opilců na záchytce přitom neubývá. Ročně hospitalizujeme kolem 1100 klientů plus dalších 400 klientů projde jenom ambulantně. Českobudějovická záchytná stanice je jediná v jihočeském kraji. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.
Hned dvakrát museli v pondělí výjíždět jihočeští hasiči k požáru karavanu v kempu Radava na Písecku. Poprvé zvládl požár uhasit majitel. O 4 hodiny později ale začal hořet znovu. Tentokrát byl v plamenech celý karavan, ve kterém vybouchlo 5 tlakových lahví. Škoda se vyšplhala na 60 tisíc korun. Proč začalo hořet, zatím není jasné. Daytip. Tak se jmenuje mobilní aplikace, která má silničáře upozornit na problémy, které se týkají jihočeských silnic. Špatnou sjízdnost nebo poničené značky řidiči vyfotí a pošlou přímo silničářům. Lidé si aplikaci mohou stáhnout zdarma do svých chytrých telefonů. Cyklokrosařka a prachatická rodačka Kateřina Neš si udržuje skvělou formu. Po vítězství v Namiru vybojovala 3. místo v dalším závodu světového poháru v belgickém Coldru. 39-letá cyklistka se na stupně vítězů probojovala po několika pádech z 20. místa. Jihočeška žijící v Americe se tak v průběžném pořadí světového poháru posunula na 3. příčku. Už 110 let je v provozu úzkokolejná trať z Jindřichova Hradce do Obrataně. Slavnostní jízda parním vlakem přilákala do stanice v Jindřichově Hradci a Kamenici nad Lipou stovky lidí. Nechyběly historické postavy v dobovém oblečení a zajímavý program. Dva ozdobené parní stroje vytvořily s historickými vagóny parádní vlakovou soupravu. Děti a rodiče přilákala jízda speciálním vlakem taženým parní lokomotivou z roku 1953. Samozřejmě požitek to je, protože to je historický stroj, takže jízda s ní je samozřejmě krásná. V jindřichohradecké stanici hrála dechová kapela, vystoupily majoretky a na perónu mrzli ochotníci v dobovém oblečení. Úzkokolejná trať Jindřichův-Hradec Obrataň slavila 110 let provozu. V roce 1906 těsně před koncem roku začala fungovat úzkokolejka. Slavnostní jízda zajímala stovky lidí. Cestující rychle obsadili všech 6 vagónů. Vypadá to, že tu bude i hezký program, tak se těším. Topiči přikládali do kotle a tak se parní lokomotiva dala do pohybu. Parní vlak zamířil do vyzdobené stanice v Kamenici nad Lipou. Na nádraží ho očekávala spousta netrpělivých a promrzlých lidí. Speciální vlak přijel po hodině. Bylo tam teploučko, pára byla vidět po celém kraji, plno lidí podél tratě, moc pěkný. Parní vlak zajímal i obyvatele Kamenice nad Lipou. Někteří se vrátili do dětství. No nádherný je to. My jsme s tím jezdili ještě jako malí děti s těma dřevěnýma. Parní stroje potřebovaly kvalitní údržbu a servis. Do akce se proto zapojili místní hasiči se starou stříkačkou. Doplňujeme obě mašiny vodou, takzvaný zbrojení parní lokomotivy. Bez chlazení se její provoz neobejde. Strojvedoucí měl na povel posilu z Jihočeského kraje. Oficiálně to byla funkce topiče. Nicméně se jenom úspěšně vyplnilo prázdný prostor v lokomotivě. V Kamenici nad Lipou to byla velká sláva. Farář požehnal parní lokomotivě a úzkokolejné trati. Lidé se díky historickým postavám vrátili o 110 let zpátky. Já představuji ministra železnic. A jaká byla jízda parní vlakem? Úplně super. Představil se pěvecký sbor a velkým lákadlem byly vepřové hody. Na jitrnice a jelita se stála fronta. Tahákem byl ale speciální vlak. Já jsem vlastně na úzkokolejce od dětství, protože na úzkokolejce tady pracoval jak můj děda, tak táta. Takže já vlastně k tomu celému mám takový citový vztah a jsem strašně rád, že to furt funguje. Parní vlak potom vyrazil z Kamenice i do Černovic u Tábora. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Už po 11. na svatého Štěpána děti ze Studené zahrály živý betlém. Všechny postavy tu mají obsazené živě, včetně novorozeného Ježíška. Příběh Panny Marie a svatého Josefa o jejich nelehké cestě do Betléma odehrály studentské děti letos už po 11. Je to už taková opravdu tradice, kdy děti z místní farnosti nám nacvičí živý betlém. Obec zajistí to zázemí a vždycky se hraje na náměstí. Hlavní role si zahrála 13-letá dvojice. Mladí herci postavy Marie a Josefa obdivují. Takže dokázal všechny ty překážky překonat, jako hodně toho, jako hodně mu toho kladli do cesty a tak, to by někdo, jen tak někdo nedokázal. Asi jako by jsem se měla snažit, ale já už jako ten nějaký hříšek mám. Ale většinou se snažím, když to teď vlastně musím jako hraju. Všechny role, včetně novorozeného Ježíška, jsou živě obsazeny. To je vlastně taková rarita
našeho živého Betléma, tady studentského, že každý rok seženeme nějakého živého Ježíška. Letos se v jeho roli představilo dvouměsíční miminko. Děti, které navštěvují náboženství na farnosti svatého Prokopa, představení nacvičovali 5 týdnů. Děkuji ti za to skromné přístřeší, za hvězdy, které nás tu potěží. A především děkuji, můj Pane, za zázrak, který se mi co nevidět stane. Děti byly stejně jako ty předchozí roky s rozářenýma očima, bavilo je to, myslím si, že prýma. Živý Betlém ve Studené ještě víc podpořil krásnou vánoční atmosféru. Byly opravdu šikovný děcka, no. Leto se mi líbil obzvlášť, moc se mi líbil a chodím sem každý rok a každý rok je to úspěšně krásný. Já bych chtěl popřát všem hezký zbytek těch vánočních dnů a do nového roku hodně zdraví, hodně štěstí a hodně spokojenosti. Hlavně to zdraví, protože to každý z nás potřebuje. Lucie Znojová a Irena Mikšová, Jihočeská televize. To je ze zpráv Jihočeské televize vše. Přeji vám krásný den a budu se opět těšit na viděnou. Jsou to aktuální zprávy o počasí a vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. Ve středu očekáváme převážně zataženo s občasným deštěm, v polohách nad 600 metrů se sněžením. Vítr bude vát čerstvý severozápadní, rychlostí 5 až 9 metrů, s nárazy kolem 15 metrů za sekundu a místy by se tak mohly tvořit sněhové jazyky. Večer už bude ale vítr slábnout. Odpolední teploty vyšplhají na 4 stupně Celsia, a to na Písecku a Českobudějovicku. Dvojku pak naměříme na Jindřichohradecku. Biopředpověď udává jedničku, tedy mírnou zátěž. Počasí i příští dny bude mít podobný scénář, oblačno až zataženo. Objeví se také déšť nebo déšť se sněhem ve vyšších polohách snížení. Denní teploty se budou pohybovat kolem 3 stupňů Celsia. Zprávy o počasí jsou u konce. Přeju vám hezký den. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Také vás zaujalo, že existuje škola, která má vlastní mini pivovar, mini mlékárnu a školní terárium? Zveme vás na den otevřených dveří Střední odborné školy ekologické a potravinářské Veselí nad Lužnicí. Více se dozvíte na stránkách www.sos-veseli.cz. Chceš se stát zkušebním technikem? Brode Schwarz ve Wimperku tě to naučíme. Naše firma nabízí zcela nový vzdělávací program a šanci má úplně každý. Více informací najdeš na stránkách www.zkušebnitechnikvimperk.cz. Rode Schwarz. Vaše cesta k úspěchu. Vendula Dolejší nám v dnešním dílu pořadu 4 tlapky představí Dog Frisbee. Je to sport, kde spolupracuje psovod, tedy hráč z disky, a pes. Tvoří spolu takový jakoby tým a musí se navzájem jakoby na sebe spoléhat. Takže pes musí věřit, že on ten disk hodí, ten psovod, a zase psovod musí věřit, že ten pes ho chytí a donese třeba zpět. Jsou nějaké disciplíny v tom Dog Frisbee, když by se tomu někdo chtěl věnovat? Rozděluje se to jakoby na distanční, to jsou hody na dálku, takže tam se měří jak daleko ten hráč ten disk hodí, ale jestli ho pes chytí. Počítá se jen ten hod, když ho ten pes chytí. A pak je druhá disciplína a to je freestyle. To je taková oblíbenější, to je podobný jako dog dancing. To je tam jakoby tančíte s tím psem, ale přitom mu ještě házíte ty disky. Takže máte určitou písničku, kterou si sami vyberete, na tu tančíte, házíte disky
ale máte ještě jakoby určitý hody, který musíte použít. Takže je třeba backhand, pak jsou forehandy a jsou tam 4 rozhodčí. 4, protože první sleduje pejska, jestli chytá disk, jaký má zájem o ten disk, jestli je hbitý, jak vyskakuje a tak. Druhý třeba kouká na toho psovoda, jestli, jaký hody používá, jestli používá ty, co měl, jak použije tu plochu, kterou má, jestli není jenom v rohu někde a neháže se tam něco, jestli tam běhá a vychází to do muziky. Pak je tam třetí, který počítá chycený disky, a čtvrtý, a to je, jak spolupracujete spolu. Jestli na sebe čekáte a tak, nebo tam ten pes lítá jako zvěstelej. A to je tak nějak o tom freestyle. Kteří psi mají třeba nejlepší předpoklady k dog frisbee? Takový ty hbitější, takže border collie, kelpie, australská. Australský ovčák, ten hodně, když je z té linie, kde jsou ty lehčí typy, tak ty jsou hodně jako populární v tom dog frisbee. Ale jsou tam jako vidět i korgi, to je takový malý pejsek, ano. A holčička je s ním hrozně šikovná. I vipet, vipet to vlastně i založil, pán v Americe s vipetem. A německý ovčák jsem taky viděla, ale třeba baset, tak tam je už je to horší, tam běhá těžce, asi nevyskočí pro ten disk nebo tak. Když bys to někdo chtěl fakt jenom vyzkoušet, jestli ten jeho pejsek třeba k tomu bude, k těm talířům vlastně, k tomu chytání, tak jak začít, co si koupit? Určitě si koupit nějaký disk. Tenhle už je dost tvrdý, takový jako závodní, ale určitě nekupovat takový obyčejný jako pro lidi. Ty jsou z tvrdýho plastu a když ten pejsek do toho kousne, tak se třeba rozštípne a může mu fakt jako pořezat tlamu nebo tak. Takže určitě disky, které jsou pro pejsky. Ano. A jsou to gumové disky nebo takové plastové. Když se začíná, tak se opravdu používají ty gumové. Pelon se přetahuje ten pejsek. Hází se takzvaný rollery, který se hází takhle. Ten disk se jako kutálí po zemi a ten pejsek, že to má zájem, tak ho chytá z té země a vrací ho pánovi. Když ten pejsek potom opravdu běhá, baví ho to a zvedá ten disk, tak se pak pomalučku začíná házet. A většinou ten pejsek proto skáče, když měl zájem o to, když se to kutálelo. Jakože tam problém není. Pokud ten pejsek o to tak zájem nemá, tak se začíná tím, že se hodně přetahujete. Furt se přetahujete a hrajete si, taháte, pak to nehodíte a pejsek je hodně z toho jako zrušený, tak proto běží a většinou se to povede i tak. Jakože ty pejsci většinou je to baví. Super. A ta příprava potom na ty závody, to už je pak nějak speciální. No, to už se pak musí naučit všechny ty různé hody. Těžší je to teda pro psovoda. Mm-hmm. Pejska to baví, to furt skáče, chytá ty disky, ale psovod ten musí umět několik těch typů hodů a ještě načasovat to správně. A je to taky pro toho psovoda opravdu těžké, si myslím, jako těžší než jiné sporty teda. Nový domov hledá 4letý kříženec Kuba, který je zatím v dočasné péči. Kuba je sice hodně hyperaktivní, ale také velmi hodný pes, který se hodí na zahradu. Čím aktivnější noví majitelé budou, tím lépe. S ostatními psy ani kočkami nemá Kuba problém, stejně tak je hodný i k dětem. Miluje vodu, rychle se fixuje na lidi a tak se určitě stane brzy nejvěrnějším přítelem novým pánečkům. Kuba je vykastrovaný, naočkovaný a má čip. Adopční poplatek je 1500 korun. Milí diváci Jihočeské televize, dovolte mi, abych vám na konci roku 2016, roku olympijského roku, kde jistě každý z nás zažil vzestupy i pády, pozdravil a popřál vám vše dobré do roku přicházejícího roku, který končí sedmičkou. A já vám všem přeji, aby ta sedmička na konci letopočtu byla pro každého z vás číslem šťastným. Přeji vám krásný a úspěšný rok 2017, rok, pokud se za ním na konci toho roku ohlédnete, abyste se mohli pochválit. Krásný nový rok. Šťastný a úspěšný nový rok vám přeje FM Partner, váš partner ve světě pojištění a financí. Country Radio. Klidné rádio do neklidné doby. HB Automateriál, váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál, váš dodavatel autodílů. Krásné a pohodové prožití posledních dní v roce a hodně zdraví a štěstí v roce novém vám přeje firma Montella SRO.
Specialista na slaboproudé technologie. www.montela.cz. Stavíme cesty pro informace. Les Milevsko, akciová společnost, přeje všem šťastný nový rok 2017. Konec roku a příchod toho nového je potřeba řádně oslavit a čím jiným než národním nápojem. Už celá staletí patří mezi české klenoty pálenka z pravého ovoce. Říká se, že co je české, to je dobré. A poctivá kořálka je hodně dobrá. Jak ale taková pálenka vzniká? Pojďte se s námi vypravit do jihočeských Poněšic a nahlédnout do zákulisí místního lihovaru. Základem dobré kořálky je ovoce. Jeho výběr je pro každého poctivého lihovarníka jednou z nejdůležitějších činností. Tam se pokládá základ dobrý kořálce, teda ovocnímu destilátu. Takže ovoce musí být v první řadě vyzrálý, musí mít svoji kvalitu, to znamená čistý, nenahnilý. Zpracované ovoce se nakládá do nádrží, kde nějakou dobu kvasí, záleží na druhu ovoce. To raný ovoce, mám na mysli třešně, višně, já nevím, řeknu snad ještě i meruňky. Kvasí velice, startuje do kvašení velice rychle a ta doba je velice krátká, řekněme nějakých 14 dní až 3 neděle. Pozdní ovoce jako hrušky, jablka, švestky kvasí zhruba 5 týdnů. Ideální pro kvasinku, řekněme, je nějakých 17 stupňů, aby se cítila v kondici, což v přírodních podmínkách málo kdy toho dosáhneme, ale řekněme, že do nějakých 20 stupňů, 25 stupňů to v pohodě kvasí. Důležitý je, aby ten prostor, kde kvašení probíhá, byl zastíněný prostě proti slunci. Co je ale nejdůležitější, do nádrží se nesmí dostat vůbec žádný kyslík. Naopak se ale musí zajistit, aby se ven dostaly nežádoucí plyny. Kvasinka uvolňuje na jednu stranu líh a na druhou stranu CO2. A to CO2, toho jsou poměrně velký kvanta, velký množství a to se musí z nádrže odvádět, ale zase zabránit tomu, aby zpátky nebyl přístup kyslíku. K tomu slouží takzvané kvasné zátky. Kvas je čistý, bezplísní, to je základ kvalitního destilátu. Když je kvas hotový, dostáváme se k samotnému srdci lihovaru, ke kotli s rektifikační kolonou, kde se rmut zahřívá na určitou teplotu. Právě tady probíhá destilace. Tady vlastně jsou to zesilovací patra, kde ty lihové páry se postupně zesilujou, takže vlastně až tamhle nahoře už jdou páry čistého ovocního destilátu. Na samém začátku se musí vzít takzvaný úkapy. To je složka, která se pouští mimo zdroj, protože obsahuje vyšší procento metylových složek, což je škodlivina. Pak se bere to vlastní jádro, to je to, o co nám jde. Že jo? To je ten destilát. No a tam je zase důležitý vědět, kdy je potřeba skončit, aby nám tam nešly zase ty vyšší alkoholy, které jsou taky nevábný. Lihovarník proto musí průběžně měřit lihovitost. Celý proces destilace trvá zhruba 3 hodiny. Tady jsme u samého konce toho procesu destilace, to znamená páry nám se schladějí, skondenzujou, a vlastně ten výstup je směrovaný sem na to lihové měřidlo, kde se nám přesně změří každý litr. Na světě je surový destilát zhruba 75%. Teď je potřeba ho nechat minimálně půl roku odpočívat. Čas pracuje pro kvalitu, to znamená, tak jak při kvašení byl problém kyslík, tak naopak teď
je kyslík potřeba, protože vlastně dochází tam k takzvanému odvětrání toho destilátu, což je taky důležitý moment v životě té kořalky, aby měla čas a prostor se odvětrat a pospojovat se, zharmonizovat se. Po půl roce přichází na řadu poslední fáze výroby. Lihovitost destilátu je stále vysoká a aby byl vůbec poživatelný, musí se zředit na 50-40%. Po Nišicích ho ředí upravenou vodou, žádným rafinovaným lihem. Pro zvýšení kvality se destilát ještě podchladí a přefiltruje. Ten destilát samozřejmě musí být čistý, musí mít jiskru. To je takový charakteristický rys pohledovej, ale samozřejmě musí mít svý aroma. Nesmí vás to odpuzovat, ale lákat, že tam je vysloveně cítit to ovoce, ke kterému ten destilát se váže. Tak na vaše zdraví a do nového roku vše nejlepší. To vám přeje tým Jihočeské televize. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Ani dnes jsme na vás nezapomněli s pozvánkami za kulturou. Stejně jako každý rok pořádá obec Studená na Jindřichohradecku silvestrovský výstup na Javořici. Sraz je v sobotu v 10 hodin na náměstí. Hlavní trasa Javořice a zpět je dlouhá 15 kilometrů. Těšit se můžete na novoroční přípitek, který se na vrcholu hory uskuteční kolem 12:30. Připravené bude i malé občerstvení. Už jen pár dní bude v Jihočeském muzeu probíhat výstava s názvem Tajemná Indonésie, tam tam je času. Díky největší expozici svého druhu vstoupíte do světa, o kterém jste si mysleli, že neexistuje. Projdete se exotikou s atraktivní faunou i florou, navštívíte tropický prales, uvidíte vodopád v džungli i chýši bojovníků v korunách stromů. Výstava odhaluje taje Nové Gvineje, Indonésie, Pacifiku i Šalamounových ostrovů. Přijďte si zkrátit zimní večery do netradičního prostředí. Máte jedinečnou možnost zažít neopakovatelnou atmosféru mezi svými oblíbenými zvířaty. Chvilkami si budete připadat jako v pohádce, a to díky tisícům rozzářených světýlek a barevných efektů, kterými je zoologická zahrada nazdobena. Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. Rádi se o vás postaráme. Nemocnice Vimperk, poskytovatel zdravotních a sociálních služeb. Hotel Malý Pivovar děkuje návštěvníkům za projevenou přízeň v roce 2016. V novém roce přejeme všem hlavně hodně zdraví a těšíme se na setkání s vámi v nově zrekonstruovaných prostorech. Společnost Kámen a písek a ČR Beton Bohemia přejí všem obchodním přátelům a spolupracovníkům pohodové vánoční svátky. V novém roce hlavně hodně zdraví, životního optimismu a pracovních i osobních úspěchů. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Český rozhlas České Budějovice ve spolupráci s DK Metropol a deníkem Jižní Čechy připravují na sobotu 7. ledna velký mediální ples. V bohatém programu vystoupí rozhlasový swingový orchestr se svými solisty, Metroklub Big Band, Martina Pártlová s kapelou či Good Company s programem světových revivalů.
Přijďte se pobavit 7. ledna na velký mediální ples do Českobudějovického metropolu.